Mbappé právě provedl jednoduchou fairplay přihrávku, vrátil míč brankaři, jednoduché, že? Ale brankař vyrazil a málem o míč přišel, jen tak ho zachránil. Pak vstal, rozběhl se přímo k Mbappému a začal ho urážet. To nebyla přihrávka, snažil se skórovat. Mbappé se na něj jen tak podíval a řekl: "Sklapni a vrať se do brány." O pár minut později Paris Saint-Germain skórovalo. Všichni slavili, ale Mbappé běží přímo k tomu brankaři a slaví přímo před ním. Brankař ztratí nervy a začne Mbappého pronásledovat, jako by mu chtěl ukončit kariéru. Pak se Haaland postaví k penaltě. Ono ji chytí a slaví Haalandovi přímo do obličeje. VAR to zkontroluje. Brankař byl mimo brankovou čáru. Opakování. Druhá šance a Haaland se znovu postaví k míči. Bum, gól. Běží přímo k Bonovi. Oslavuje mu přímo do tváře. Jeden hráč vystřelí z hrozné vzdálenosti. Míč letí kilometry daleko od brány. Dramaticky se vrhá, jako by ho chytal. Celý stadion se směje. Ale o pár minut později přímý kop, raketová střela. Stejný brankář se vrhá, ale tentokrát nezachytí. Před penaltou křičí: "Bruno to nepromění, Ronaldo, jdi na to ty." Bruno je frustrovaný, přistupuje a vystřelí nad břevno. Ale v dalším zápase Bruno střílí snadný míč přímo na něj a Martinez toho vyrazí. Míčův proklouze mezi nohama.